Opakování dělení číslem 3, strana 12, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vypočítejte, zakroužkujte výsledky, které jsou větší než 5. To si zakroužkuji, abych na to nezapomněl. No a vy už máte zavřené oči, protože víte, že nyní budu příklady, které jsou zde zapsány, diktovat a vy se budete snažit tyto příklady počítat rychleji než já řeknu výsledek a zapíši ho. Jsme připraveni? Zavřené oči, opravdu? Tak a jdeme na to. 21 děleno třemi rovná se 7. 3 děleno třemi rovná se 1. 15 děleno třemi rovná se 5. 30 děleno třemi rovná se 10.

rovná se 8. 9 děleno 3 rovná se 3. 18 děleno 3 rovná se 6. 27 děleno 3 rovná se 9. Tak, otevřete oči. Šlo to? Nebylo to na vás moc rychle? No pokud jste nestíhali, tak se ještě vraťte k nějakému procvičovacímu cvičení a potom se můžete vrátit k tomuhle videu a zkusit si ho vypracovat znovu, jestli budete stíhat. No ale je tady ještě jeden úkol větší než pět, zakroužkovat. Jdeme na to, toto číslo, toto číslo, zde, zde, větší než pět, Aha. Tady a tady. Na konci vždy všechno raději kontrolujeme, máme to správně, takže společně jsme si co? Zopakovali dělení číslem 3.